Vítejte v obci, která se nachází kousek za Prahou. Pokud hledáte místo, kde se snoubí klid venkova s moderním a úsporným, tak tohle bydlení je právě pro vás. Tento nový projekt od developera Urby nabízí jednotky od 170 m2, každá s tepelným čerpadlem, které v létě i chladí. Právě díky nim zateplení a trojsklu bude projekt velmi úsporný. Dům je napojen na kanalizaci a má vlastní studnu s filtrací. Zatím jsme ve fázi hrubé stavby, ale než si stihnete si nad prohlídku, tak to tady už ani nepoznáte. Standardem jsou vinylové podlahy, velkoformátová keramická dlažba, bez falcovky a kvalitní sanita. Jistě vás potěší, že váš nový domov je možné dokončit zcela na míru, včetně kuchyně, bezstavěného nábytku a dalších detailů. No a za pár měsíců to tady bude vypadat takhle. Dokončení projektu je plánováno na podzim letošního roku. U domu najdete dětské hřiště, autobusovou zastávku a v okolí několik mateřských a základních škol a veškeré služby a obchody. Jedná se tak o místo, kde chcete žít. Já jsem Jordán a pokud vás tahle nemovitost zaujala, tak mi zavolejte a rád se tady s vámi potkám.